Teď už to bude dobrý. Ahoj všichni, vítám vás u dalšího levného nakupování a tentokrát je to levné nakupování z AliExpressu. Jako první začnu produkty do vlasů a to jsem si koupila tyhle ty gumičky, které vypadají z jedné strany jako gumička a z druhé strany vypadají jako vlasy. Je vidět, že je to umělý. A když je to ale na vlasech, tak to vypadá celkem hezky, pokud se to ale povede udělat. A já vám teď ukážu, jak to asi tak vypadá. Tahle se mi líbí víc než ten copánek, protože ten copánek prostě neumím udělat. Takže nejdřív ten copánek teda. Takhle si vemu tu gumičku, nějak si ji hezky nastavím, aby to vypadalo. A začnu uzlit. No a prostě, jak je tam ten copánek, tak mám vždycky vidět tady tu spodní část té gumičky, nahoře trochu ten copánek a vypadá to opravdu uměle a je poznat, že to je gumička. Pokud jde o takhle ty vlasy, tak to mi přijde trochu lepší, že ty vlasy jdou maličko potom na těch normálních vlasech upravit. A jde tím trošku schovat ta černá gumička. Co je blbý, že ta gumička je opravdu černá? No, tak to nejde. Co je na tom opravdu blbý je to, že ta gumička je černá a vlasy blondětý. Že by to mohli vyrábět stylem, že když si někdo objedná blondětý vlasy, tak vyrobit by mohli blondětou gumičku k tomu a naopak k černým vlasům. Černou gumičku k hnědým vlasům, hnědou gumičku a k blondětým blondětou gumičku. Na takovou tu světlejší barvu, jako se dělají ty různý vlasový výplně, který vyplní vlasy. No, když utáhnu málo, tak můžu přetahovat různě tohleto, ale není to úplně ideální, ale je to hezký. A kdybyste to náhodou někde sehnali se světlou gumičkou, tak mi určitě dejte do komentářů vědět, kde a já si tam asi proto zajedu, protože určitě i pro mě by byla lepší ta světlejší gumička. Jako další věc, teď už se to začne týkat kosmetiky, jsem si na AliExpressu objednala od BioAqui bázi pod make-up. A co bych o ní řekla? Ukážu, jak vypadá. A co bych o ní řekla? No tak, když ji dám takhle na ruku, tak vidíte, že je to bílej krém. A poslouží úplně stejně jako jakýkoliv jiný krém. Trošku, co mi přijde na tom dobrý, že maličko ten obličej rozjasní, takže bych určitě dávala větší množství na čelo a na špičku nosu a pod oči. Jinak teda řekla bych, že je kvalitní do té ruky, tady se mi hezky vsákne, stejně hezky se mi vsákne i do obličeje. A pod ten make-up bych řekla, že ten obličej mírně chrání. Potom další víceméně kosmetická věc je tohle. A to vypadá to vlastně jako krém, ale není to krém. Když to otevřu, tak uvnitř je takhle drátěná houbička a obyčejná houbička a je to k čištění štětců. A myslím, že by si to každý dokázal i vyrobit sám, protože to není moc složitý. Jinak čistí to štětce stylem, že když na ten štětec použiju suchý oční stíny třeba, tak takhle to nejdřív očistím tady a potom tady na bílém si zjistím, jestli to je čistý. Když mi to začne trochu barvit, tak zjistím, že to úplně čistý není a můžu ještě chviličku takhle kvrdlat a potom zase na bílý. A tradá, mám čistý štětec. Ukážeme si to ještě jednou a zblízka. Vezmu špinavý štětec a začnu čistit nejdřív na tmavém povrchu. Začnu čistit nejdřív na tmavém povrchu a potom to zkontroluju na bílém. A opět tradá, mám čistý štětec.
Je dobrý to využít při malování očních stínů, když máte třeba jenom jeden štětec, teď si nanesete tady tmavou a zjistíte, že u koutku oka vám chybí trošičku světlejší, než máte na druhém oku nebo takhle, tak prostě vezmu tady tu věc, očistím štětec od toho tmavého a můžu v klidu malovat tu světlou barvu a vím, že si to neskazím. Jako další tady mám tyhle ty gelové oční linky. Ty jsem si koupila na AliExpressu jednak z důvodu, že jsem chtěla vyzkoušet, jaký tam ty linky budou. A u toho byl teda ještě štěteček, který je ale opravdu příšerný a ten už jsem teda rovnou vyhodila. Takže ten vám ani neukážu, nicméně byl roztřepený, maličkatej, hnusnej a prostě kdyby s ním někdo chtěl dělat linky, tak má tu linku takhle přes celý oko a ne tam, kde ji chce. Jinak doporučuji tadyhle ty štětečky, ty jsou od Essence, je takhle uzonkej a ten je na linky úplně skvělej. No a jak teda fungují linky z AliExpressu? Jednak se teda trochu rozmazávají, ale barví. Takhle si ji nanesu na ruku, nanesu stejně tak i na oko, ale problém je takový, že prostě barví. Když se nechá díl zaschnout, tak je to o něco lepší, ale barví stejně. Obtiskává se takhle na víčko a musíte si dát více vrstev, protože jinak je celkem světlá na tu jednu vrstvu. A nesmíte moc mrkat. A jako poslední hřeb levného nakupování jsou tyhle ty oční stíny, které jsem prostě musela mít. Je tam 180 barev, já vím, že takhle to není vidět, že je jich tam 180, ale hned to ukážu, musím to vyklopit. Tada! Tada. Takže tyhle ty odstíny jsou takový méně používatelný, je dobrý je použít, když si udělám třeba tady tmavý, tady světlý, doprostřed si nějakou barvu, to potom vypadá i dobře, když se to dobře rozmaže. Takže ty barvy jsou hezký, jsou krásně pigmentový, ale méně použitelný. Potom ta druhá vrstva, ta je taková půl na půl, tyhle ty jsou na používání úplně normálně. Tyhle ty opět, když máte k nějakému oblečení nebo třeba ke kostýmu, když si děláte oči, tak to jako jde, ale zase na každodenní nošení bych určitě nedoporučovala takhle zelenou barvu, jenom tak samotnou. A moje nejoblíbenější jsou tyhle, a to jsou tyhle ty přírodní barvy, které můžete používat úplně každý den. Ať už jdete do krámu, do školy, do práce, prostě kamkoliv, jsou používatelný, skvěle, ale úplně nejlepší na těchto stínech je to, že jsou úžasně pigmentovaný. Takhle pigmentovaný stíny jsem snad ještě neměla. A když jo, tak byly třeba některý málo, některý hodně. Tady ty mi fakt přijdou, že jsou pigmentovaný všechny hodně. Takže pigmentace černý, pigmentace zlatožlutý, ta teďko asi moc není vidět. Šedivá, taková dost stříbrná. To se mi na tom taky líbí. Některý jsou třpitivý, některý jsou matný a můžu si vybrat prostě úplně podle chuti, co mám zrovna v plánu. Já mám teda mnohem radši ty třpitivější. Nevím proč, ale prostě mám radši třpitivější. Tak abych tady nekecela moc, tak ještě ukážu pigmentaci tmavě modrý. Pigmentace fialový, oranžový a za chvíli už by se mi to tam nevešlo. Prostě jsou pigmentovaný všechny úplně skvěle, ale má to jednu nevýhodu, že se to posílá takhle zdaleka. A to je to, že jsem se opravdu bála toho, že některé ty stíny budou zničený a čeho jsem se bála nejvíc, že budou zničený úplně všechny.
což naštěstí nebyly zničený úplně všechny. Bylo jich zničených doopravdy jenom 5. Konkrétně to byl tenhle ten stín. Tenhle ten stín, já vám to asi ukážu zblízka. Konkrétně byl zničen tenhle ten stín. Tenhle ten stín. Tenhle ten stín. Pak tady ten žlutej. Nevím, jak moc je na to vidět tady. Ještě tenhle ten byl zničen. No a co jsem teda s tím já udělala? Nejdřív jsem otevřela spor a poprosila jsem, jestli by mi vrátili $2 zpátky za to, že některé stíny byly rozsypané a zrovna barvy, které mně se hodí a které já docela často používám. Prodejce zareagoval hned asi do 3 hodin, spor přijal a do týdne mi přišly ty $2 zpátky. Rozhodně jsem nechtěla vrátit celou částku, protože stíny fungují, pigmentované jsou dokonalé a jinak s nima prostě nemám problém. A tak teda to byla jedna věc. A druhá věc, musela jsem si je spravit sama a to jsem udělala tak, že jsem je rozbila ještě víc. Jeden byl rozbitý úplně na prášek, 2 byly na velký prášek a v tom měly pár i kousku. Takže jsem vzala párátko a tím párátkem jsem ty rozbitý stíny ještě víc rozdrtila. Nalila jsem do toho pár kapek vodky, protože já nevím proč, ale ten alkohol, ta vodka, tak je tak jako umí spojit dohromady. Takže jak jsem tam nalila tu vodku, tak jsem to musela pořádně promíchat a potom jsem to takhle úplně zmáčkla. A kdybych vám je chtěla ukázat takhle rozbitý, tak by se mi to tady rozsypalo a uklízet by se mi to určitě nechtělo. Nicméně já mám rozbitou tvářenku, takže postup vám i ukážu někdy příště.